jo. A takhle to jde napříč vlastně jako vším, prostě všechno je propojený, všechno je provázané. Takže je potřeba se dohodnout, domluvit. A když se domluvit nejde, no tak k sobě asi nepatříme. Nebo nemám být v té práci, nebo nemám dělat tu ten biznis, jo, prostě potřebuju brát ty informace, ale my se tomu vyhýbáme, protože jsme posraný z toho dělat tu změnu a jsme posraný z toho vykročit do toho nekomfortu, jo. Ale právě ten nekomfort je to dobrodružný, je to, co jako naše tělo i naše duše chtějí. A je to ta zábava právě i, jo. Je to, co má šťávu, co má kvalitu, co má ten oheň, co má prostě tu sílu, tu energii, tu power. A pak to za to stojí. Nějaký přežívání mě prostě nezajímá a zajímat nebude, jo. Nikdy. Jako už nikdy. Jako dělal jsem to, ale už to dělat nebudu.